Hezký den. Dnešní téma jsou hnojiva. Je to potrava pro květiny. O hnojivech opravdu už vím hodně. A teď si představte, že přijdete do obchodu, do nějakého supermarketu, 20 metrů dlouhý regál. V tom regálu snad 100, 150 druhů hnojiv. Na různé kytky a vy jdete a nakupujete různé hnojiva, tekutý hnojiva, práškový hnojiva. Nakupujete třeba i tyčinky, teď vám teď kolem toho chodíte, teď to tam je nějak popsaný. No, 100 druhů hnojiv na 100 druhů kytek, to snad není možný. Víte, ono stačí jedno hnojivo na všechno. A moje výsledky jsou jednoznačné. Moji zákazníci si kupují jedno hnojivo a hnojí s tím všechno. Já jsem kdysi dávno používal Krystalon. Krystalon je profesionální hnojivo. Tenkrát bylo profesionální. Já jsem ho používal i ve skleníku a všude. Teď jsem si to hnojivo koupil. A podívejte se, jaká to je cena. 99 korun, 90 liv, 100 korun za půl kila. A teď tady čtu hnojivo roku 2014, hnojivo roku 2015. Kdo se tím chlubí? To je nějaká medaile, nebo nějaké vyznamenání. Já už Krystalon nepoužívám 10 let, protože jsem objevil úplně jiný hnojivo, kvalitní, tady Krystalon, Krystalon trávník, těch Krystalonů je celá řada. Já už dneska používám jedno hnojivo, hnojivo Ferty. Prodávám půl kila za polovinu, jak ten Krystalon. A můžu hnojit všechny kytky, všechny balkónové kytky, všechny pokojové kytky z zeleninu hnojím jedním hnojem. A jak je možný, že v nějakém supermarketu mají 100 hnojiv a na všechno možný? Obchodník se vám předvádí. Páv roztáhne péra, udělá krásný ohon a chlubí se. A obchodník se chlubí, kolik on má hnojiv a co všechno nabízí. Přitom stačí jedno hnojivo. Na všechno. Jak je to s hnojivama tekutýma? Já vezmu tady toto hnojivo, toho půl kila. V potoce si naberu litr a půl vody. Teče tady u mě kolem zahrady, takže vodu mám zadarmo. Hnojivo rozpustím. Dám ho do třech takovýchhle půllitrových sklinek a pak vám to hnojivo vychválím a pak vám je prodám za 59 korun 90 halířů. Takže z 50 korun já dokážu udělat tři flašky 60 krát 3 je 180 korun. To je, tomu já říkám biznis, tomu já říkám kšeft. Já vůbec neprodávám tekutý hnojiva. A u mě takový tekutý hnojiva nekoupíte. Pak tady mám tyčinky. Když jsem dělal přednášky lidem a jezdili ke mně, tak jsem jim ty tyčinky taky ukazoval a pak mě lidi říkali, že si to napíchali ke kytkám a na podzim ty tyčinky vytáhali a mohli je použít znovu. Takže tohle to taky není potrava pro květiny. Teď si vemte, že máte takovýto truhlík s muškátama a máte obrovský převis, veliký. Přijde léto, je velká teplota, svítí na to sluníčko a vy musíte chodit a stále musíte dolívat vodu
s hnojivem, aby ty kytky měly z čeho narůstat, aby měly potravu. A vemte si, že do 100 litrů vody dáte 200 gramů hnojiva. Tedy toho 200 gramů. A když tento truhlík spotřebuje za sezónu 100 až 150 litrů vody, tak kolik to je hnojiva? Je to stejné, jako když budete mít ve chlívku čudíka a budete ho krmit. Musíte ho krmit každý den, musíte mu dávat. A dobrou potravu musíte dávat, aby vám pěkně narostl, abyste potom měli z toho ten užitek. Takže stejně tak je to s kytkama. Dopřejte jim kvalitní hnojivo. Já mám zákazníky, kteří už jiný hnojivo nekoupí a posílám to po celé republice. A jsou zákazníci, že si koupí i 10 půlkilových, 5 kilo hnojiva a za rok to mají spotřebovaný kolem domu u balkonových kytek. Tak vidíte, že hnojivo je velice důležitý a o hnojivech budu ještě hovořit a budu vám přinášet nové informace. Protože není možný ustrnout a 50 let prodávat krystaon. Když opravdu během určité doby vznikají nový hnojiva, a které jsou kvalitnější. Takže příště si pohovoříme o novém hnojivu. Tak se těším, že mě budete sledovat. A někdy v Boskovicích. Naschledanou.